pomaličku, v klidu. Jo, není kam spěchat. Se blížím ke konci, tak a teď je konec. Všechna ta špína z toho substrátu mě zůstala v podstatě v té petflašce. To znamená úplně jednoduchý toho lehce kalu, co tam je teďka, to už je banální. Nemusím to roztahovat, oni si to krevetky roztahají sami. A teďka už jenom zpátky napustím vodu. Já to dělám čerpadlem. Mám čerpadílko, napojím si na hadici, vedle mám barel a normálně to tam načerpám. Teďka mám čas, tak tam můžu naházet zpátky dekorace. V tomhle případě řasokoule. V tomhle akváriu v podstatě jiná rostlina není. Což tady nějaký zbytky kůry, schovávačky. Teďka mám vodu namíchanou vodu na těch 300 mikrosiemens. Míchám teďka všechny akvária takhle, co mám karidiny, a šlape to velice, velice dobře. Když jsem míchal míň, ale to bylo takový, nebylo to úplně bezproblémový. Se možná někdo řekne, že se třeba líp množí nebo to, ale já to nedělám zase až tak. Dejme nějakou zónu klidu, oxidátory tam teďka dávat nebudu, protože je musím doplnit, tím se nebudu zdržovat. No a je to úplně jednoduchá věc, jak si prostě vymění to dno. Doopravdy se nebát toho odsátí těch krevet, když tu krevetu odsaju do toho kýbla, tak to tam prostě nechám a druhý den nebo jo, třeba po 12 hodinách, jakmile si to sedne, úplně bez problémů to odlovím. Důležitý je, když beru třeba víc vody, mít nachystaný 2-3 kýble, abych nemusel vylívat tu vodu a mohl si ji doopravdy nechat. Jo. Když budu vědět, že budu potřebovat 50 litrů, tak si nachystám 5 kýblů. Jo, a tím si strašně moc ušetřím práci. Kdybych měl jenom jeden kýbl, tak se s tím musím drbat, abych náhodou nějakou nevysál a stejně nějakou vysaju. Takhle to prostě nechám někde v rohu a druhý den si to krásně všechno odlovím zpátky. Těm krevetám se tam vůbec nic nestane, těch 24 hodin. Jo, je to velký objem vody. Tam není žádný důvod, proč by měli umírat. Jo. Udělat si to všechno prostě jednoduchý, jo. Netahat se s konvama, nenalívat to tam z konve, vzít si čerpadílko, hodit si tam tu hadici a načerpat si tam tu vodu, jo. Proč se tady budu s něčím čurdit a to samé, když měním vodu, tak strčím tam čerpadlo, hodím to do barelu a nemusím se o to starat, můžu si dělat jiné věci, protože potom, když už toho má člověk víc, tak by se z toho zbláznil. Mám ještě nějaký kamínek.
tam krevetkám hodíme minerály, nějaký minerální kámen, já jsem jim to teďka všechno odsál, tak jim to tam vrátím. Tady u toho je zvláštní, že on v prvních několika vteřinách se hodně rozpadne. A pak ale drží. On nabere vodu a během jednoho dne se rozpadne na menší části, ale ty menší části potom už opravdu hodně drží. Tady mám, dal jsem na zkoušku, to jsou takový ty plovoucí média. Docela zajímavý je, hodně se v tom drží řasa, protože jak je to u hladiny, tak to má dost světla. A ono to má takový malinkatý komůrky, nevím, jestli to bude vidět. A to jsou taková správná velikost na malou krevetu. Že velká kreveta se tam dovnitř nedostane, to znamená, že ty biokuličky jsou pořád plný biofilmu a krásně se na tom živí malý krevety. To je jako hodně dobrá vychytávka. Ne, tady je třeba jedna vidět, v tom zalezla. Tak jo. Já děkuju za sledování, doufám, že se vám to líbilo, že jste se něčeho přiučili a zase někdy příště.